Člověk na elektrokole je v podstatě stejný řidič jako člověk na jízdním kole, to znamená je řidičem nemotorového vozidla. V zásadě jsou dva parametry, které by mělo splňovat tak, aby se na něj pohlíželo jako na klasické jízdní kolo. Tím jedním je výkon, kde je omezení do 250 W a druhým je jeho rychlost, to znamená asistence toho elektropohonu by měla vypínat v případě, že jezdec dosáhne 25 km/h. Tak, aby splňovalo tyto dvě podmínky, které byly uvedené, tak za těchto podmínek může elektrokolo na pozemní komunikace, to znamená, je na něj pohlíženo jako na klasické jízdní kolo. A v případě, že mimo pozemní komunikaci provozujete jakýkoliv dopravní prostředek, například elektrokolo, tak se na něj nevztahuje zákon, respektive legislativa. Pokud tedy máte elektrokolo, které je schopno jet rychleji než 25 km/h samo o sobě, tak s ním mimo pozemní komunikace samozřejmě jet můžete. Helma je povinná jako u klasických jízdních kol u cyklistů, kteří nedosáhli 18 let věku. Nicméně ze statistik následků dopravních nehod je evidentní, že 85% usmrcených cyklistů nemělo v době nehody přilbu. Obdobný poměr je i u těžce zraněných, tam hovoříme o nějakých 4 cyklistech z 5, kteří byli těžce zraněni a neměli přilbu. To znamená, je důrazný apel na to, nejenom aby na klasickém jízdním kole byl cyklista vybaven cyklistickou přilbou, ale na elektrokole obzvlášť. Určitě ne, tak jako klasicky na jízdním kole. Pokud provozujete elektrokolo na pozemních komunikacích, tak spadá do kategorie jízdních kol a tam je povinná výbava v podstatě totožná. Co bych doporučil a co není součástí povinné výbavy, tak je zvonek, který v případě, že to elektrokolo provozuje většina cyklistů, tak jsou na něm schopni jezdit průměrně vyšší rychlostí. To znamená, je dobré být vybaven zvonkem a upozornit na to, že se blížím. Mimo to, aby bylo registrováno v centrálním registru vozidel, tak být i držitelem příslušného řidičského oprávnění. Doporučujeme si elektrokolo vybírat tak, že si ho můžete i vyzkoušet. Neméně důležitý je i jeho dojezd, to znamená tak, aby splňovalo to elektrokolo očekávání toho zákazníka. Tak nepochybně elektrokola jsou v hledáčku, řekněme zlodějů. Z osobní zkušenosti vím, že pár elektrokol bylo takto zcizeno. Doporučil bych jednu věc, v případě, že máte třeba to elektrokolo někde ve společných prostorech, samozřejmě ho máte uzamknuté, tak doporučuji vyjmout z něho baterii, protože ta tvoří podstatnou část toho elektrokola, co se týká financí. Tak tuning elektrokol obecně je poměrně rozšířená věc s tím, že ti serióznější prodejci nebo ti, kteří nabízí tuning elektrokol, tak upozorní na to, že po takovém zásahu to jízdní kolo nesmí být provozováno na pozemních komunikacích. Ti méně seriózní vás na to neupozorní. To znamená, je na vás, respektive v české legislativě není trestné nabízet tuning a opatřit to elektrokolo tímto zařízením, nicméně nesmí být provozováno na pozemních komunikacích. V České republice platí nulová tolerance alkoholu jak pro řidiče motorových, tak nemotorových vozidel. To znamená, pokud je elektrokolo, byť které splňuje parametry legislativy a je jízdním kolem, tak řidič nesmí být pod vlivem alkoholu.